Tak se vedeme lidi, vítejte u dalšího Let's Play hry NBA 2K16. Tohle už je druhá část My Career modu, takže se do toho pustíme. Minule jsme skončili v tom Performance centru a konečně můžeme zápasit v NXT. Zatím se ještě podívám, overrate máme 68, to je super. Pop, to je jakože popularita, to máme zatím stovku. Čtvrtý týden. Duben 2016. Další placená akce NXT Arrival. OK. Rating se ještě podíváme pro jistotu, jestli jsme náhodou nepostoupili výš. Ne, furt jsme desátý, ale to nám nevadí, protože časem se posuneme, ale my se můžeme i podívat i do hlavního rosteru, takže John Cena, pořád United States Champion, join. Aha. Rusev, blablabla, jo. Intercontinental, jo, jasně. Tech Team, whatever, jo. Randy Orton je na prvním místě, no, paráda. Tak toto je zajímavé, no. No a doufám, že co nejdřív se dostaneme k tomu hlavnímu titulu. Ale už to nebude vrtávat, pustíme se do hraní, takže. Takže to máme, konečně to máme kompletní kart. Takže první zápas, tu máme... Select? Jo, jakože to můžu taky hrát, nebo co? 7 zápasů, wow. Aha, zajímavý, Martin, aha, jo. Jack Swagger, aha, jo. Zajímavé, simulation to the next event, ne. My match. Já chci hrát. Simulated to next event, ale to já nechci. Já to nechci simulovat. Já chci hrát. Tak jako... Aha. Jo takhle. Aha, tak to jo. Entrance. Bez. Já chci bez. Off. Tak. Jdem na to. To bude zápas. To bude zápas. Doufám, že to bude tak nad 4 hvězdičky. To budu... snažit, aby to bylo na 4 hvězdičky. Proč se zakradívám doleva? To budu muset nějak spravit, ale ještě nevím jak. Takže asi až udělám ten let's play. No vlastně dneska budou 2 totiž, takže až úplně potom se na to mrknu. Ještě si možná opravím nějaký chvaty. A konečně mám na sobě to tílko, který jsem si udělal. Jo, jo, těžkej cápek, těžkej týpek, trošku se rozsvědčím jako Brock Lesnar, no jasně. Jo, no, kdybych měl tu nástupovku jako Goldberg, to by bylo trošku zajímavý. Hrňte to sem, už chci hrát. Počkáme, než nám to naběhne, tam se kouknu, nic se neděje. Hurá. Jen doufám, že tam nebude žádná hudba. To bylo dolů nebo nahoru jsem to směroval? OK, prvních 120, super. Asi na něm odzkouším, ne. Jo, takže to bylo vpravo. Takže teď zkusím dolů páčkou. Výborně, dalších 120, super. Teď zkusím doleva. To nevyšlo. Krásný spinebuster. Na mě si jen tak nepřijdeš, Balore. O, nechtěl bych dostat o podlahu. No spíš o podlahu ringu, no. I když je měkká, tak stejně to musí bolet. Tohle to si taky budu muset změnit, protože to je strašně pomalý. Nic proti Natálii, ale jako fakt, je to pomalý. Jo. I za vykrytí mám taky nějaký body, což je dobrý. Pokud
What? Cože, co to je za buk? Sakra. No a vlastně, já se nemůžu bránit. Asi už tomu začínám přicházet na kol. Jak to? Ono mi to ubírá, jako, ještě k tomu. To je trošku nefér, ne? Stávej ti blbče! Jako vážně? Já se nemůžu bránit, prostě, nemůžu. A fakt nevím proč. To bude si tím, že... Že nemám... No to žlutý prostě, co je dole. Sakra. Se může stát jenom mě. Really? Super, jo, dostávám furt, jo. No jasně. Jo, dík, ty vole. Jak minus? To si dělají ze mě srandu. Jo, vykryl jsem mu to, ne? Jo. Jsem si dát jako fakt majzla teď. No spíš, jsem si dát pauzu. Tak tohle jsem fakt jako nečekal. Oni mi klesají procenta. A už jsem si myslel. Jo už, o taky, furt. Je mu ani všechno. Jak to? Ty vole. Už mě pomalu začíná pěkně štvát. Ty vole, tak to je neskutečný útok už. Really? Zase má, jo? OK, tak to jsem jako... No, super. Lez do toho ringu! No, hej, krásko. Hurá, konečně jsem mu to vykryl. No jasně, jasně, furt budu stávat, že jo, no jo.
mě to pomalu přestává bavit. These are great competitors, great tremendous gladiators here in WWE. And this has got to be it. They got him. Nicely executed. Já už mám dost. Už mám dost. No jasně, že jo. No to víš, že jo. Tady udělám kulový, protože to se vůbec nedá tuto. Ty krásko. If he keeps up this pace, this could turn real ugly real fast. Už to sundej, Hergot. No. Neskutečný, neskutečný, to jako, nemám slov k tomuhle. OK, fakt skvělý, jo, super, jasně. Kdybys mi třeba pomohl, protože já už nemůžu. Jo. Ty vole, jako, ne už. Už ne prostě. These are great competitors, great tremendous gladiators here in WWE. Some of the best superstars the WWE had to offer. Kašlu na tebe. Ty vole. Jestli tu ještě nechám zabít, ne? No. No breathing room here for Hideo Itami. Playing my games. Yeah, a little intimidation there. Oh dear. Well, we're on the move here. Jak to, že mi klesají procenta, ty vole. Jako, tohle je totálně pošáhaný, jako. Ty krásko. Asi chvilku počkám, až ho dostatečně zřídí, a což může trvat, no, docela dlouho. Jo, a on tam může být jako, vypadá to, že tenhle let's play budeme
Jelatinom v tomhletom jednom zápase. Protože jako... Fakt hardcore je to. Kdo lidi, ty vole, co? A už jdu, taky je furt. Every time he has to get up, it takes more and more effort. Look at this energy from Finn Balor. Look at these moves. This is awesome. I don't know how he does it. I've been in the biz a long time, and I haven't seen anyone with the energy and ability of Finn Balor. Kristova, no. Brenton, eh? Balor scores with a tremendous move. Super, aj drama, hm? OK, i teď mi bude rád, že jo. Vlastně. Jo, mám 0%, OK, mám 0. Tak určitě. Ale to vypadá, že se ze mě stane heal, no. Pěkně. To jsou pěkně, no. Problém. Mazlej. Finn Balor making a statement as we speak. Oh, what a shot. That did some serious damage. You can't take too many of those and expect to be in the match. Půjdeš znovu, Ben. Jo, přímo na schody, jaj. Vypadá to, že fakt jako tady v tomhletom let's play bude jenom jeden zápas. No. What a match. He wants this battle decided inside the ring. And that's why he's such a great athlete, such an important superstar. Not today, too fast. Mu to vykryl. Come to me, bro. Tak nic. Yeah, that's exactly what we're witnessing. A butt whooping. He's got him hooked. And the head can't take his shoulders are down. Ah,
I drama, no. The tag team scene here in WWE is undergoing a bit of a renaissance, and it's because of action like this. Mohl by se zvednout a já už bych mohl jít i do ringu. He wants back in this match in the worst way. Oh, out of nowhere. He takes to the air. Wow. The shoulders are down. The referee getting involved. Oof, kajdo. And Hideo and Tommy reverses it. DDT, že by? Asi jo. Jop, je to tak. Cože? Jsem ho čapl. People have been wanting to see these guys go at it for a long time, and by the sound of this crowd, I think they're getting what they want. Jaj, přepásni mě, jaj. He gets the tag. Aha. Jakmile vylezu do ringu, tak hned, že jo, no. Finn Balor making a statement as we speak. Really pushing his opponent to the limit here. Look at this energy from Finn. To se musí stát jenom mě, prostě, tuto. We're looking at complete domination here. Čeby? Konečně. I think it's gut check time now. Pinfall asi nemůžu, co teď? Two teams I'd rather see score against each other right now. This is amazing. Can he score the pin? On tam jenom jde jako. And there's the count. Oh, díky, díky, díky. Konečně. Nějaká spolupráce, že jo? Getting back into the ring now. King, you can take a breath. No vlastně, já nemám. Na obranu, no. Jo. Super. Sakra. Taková škoda. Ergot, no. Že bych teď už konečně měl taky navrch? Ne, neměl. Tak jsem zase dostal, super. No, že ti to trvalo, že jo. Here
Jak to? Vždyť to mačka jako blázena, ono kulový. Too fast. Tak to si nech, jo. No jasně, že jo. Jo, pěkně. High drama. 5 hvězdiček. OK. No to z... Já si se mě srandu. To byl dobrý buk teď, ale... Vidíte to ten buk, tamhle ten? Já si teď chvilku počkám, protože... Čekám, až tam budu mít v záloze ten. Historic buildings in wrestling history once stood. Oh, out of nowhere! He lands the strike with great accuracy. We're looking at complete domination here. And he brings the action back inside the ring. Yeah, I think this is good strategy. Oh, looking to make a statement here. Že by, konečně, první výhra. No ty vole. Sakra. No. Zase na dva, ty vole. Yep, there's the reversal by Finn Balor. We're looking at complete domination here. Hey, he's going for it again. Man, oh man, did he take a wild swing? Really? Right. That was wild indeed. Tak už mě vole odpinuj, protože já už mám dost. To je totální bullshit tuto. Jo, minus 50, vlastně. Dělej. Tak jo. Už by mě mohlo odpinovat. Protože už jako toho mám trošku plný zuby. Jak jsem řekl. No dělej. Měl si ho nechat, ty vole. Slow getting back to his base here. How much more are you willing to pay to win this match? This is unreal. Fuck, že jo, lidi, tohle už nemá prostě smysl. Tohle už vůbec nemá smysl, protože jako...
Tohle je můj první zápas, jako... chtěl jsem říct, že se mi zdá, že je to prostě na hard, když je to můj první zápas. Je sorry, kámo. Trochu si nabírám momenta, protože... No, bych se nezlobil, kdybych to dokončil. No si počkám, až se zvedneš. Díky bože, já to vyhrál, ty vole. Vyhrál jsem svůj první zápas v NXT, no. Tech teamovej. Hurá. Díky. Děkuji moc. Převelice. A ještě k tomu i pět hvězdiček. A ještě k tomu mě dávali. Ty vole. A pěkně ještě i krvácím. Proč ne? This was from bell to bell, a clinic in tag team wrestling. Kudos to everyone. I love the team matches, and that was one of the best I've seen in a while. Great match. Don't be weak. Tak, to bude asi z dnešního let's play úplně všechno. Ještě se podíváme, jestli něco dostáme? Ne. Please welcome my guest tonight. Let's talk about what happened out there. Jo, interview za kulisy. You just finished your first match. You finished your first match in NXT. So how did you feel? Já budu asi ten hodnej. It was amazing. I trained so hard to get here, and I never thought I'd make it this far. And to compete in front of that NXT crowd, the loudest, most raucous crowd there is, man, it was special. Co dál? Jaké otázky další? Thanks for the time. Back to you. Aha, to bylo rychlý. To bylo rychlý interview. No tak, uvidíme, jestli se v příštím let's play podíváme ještě na jiný zápasy, než jenom na jeden, že jo? Ale ještě musím chvilku počkat, než nám to naběhne. A pak se posuneme dál. No. Prostě jako to už uzavřeme, no. Simulation. Tak. Tak. Go back. To home. Tak. Jdeme do dalšího týdne. A ještě, co je? Congratulations, you just gained enough population from your first match to... Jo, že jsem získal víc té popularity a vypadá to, že jsem se posunul v žebříčku. Jo, o jeden stupínek. OK. Tak, kolik jsem dostal? SPček, jo. Ještě mám characters, abilities. Ne. Jo. Atributy. Tak co dáme? Strange momentum. Aha, no. A nevím. Si momentum si tam dáme. Ještě nějakou sílu. Strike. Pin. Technical. Reverza, to je maximum number. Si dáme tu ten. Tak.
Jo, ještě se podívám ještě i na internet, jak je to s tou sílou, jako když se nemůžu bránit. A pak budu o něco chytřejší, hold, no. Tak, to bude už úplně všechno. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky ohledně WWE, sdílejte, šerujte, pokud jsem ještě nedal odběr. Subscribe, tak mu brzy dejte, protože to mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, ovšem byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohoto videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalšího let's playe. Čau.